Dlouho jsme se neviděli. Zdravím všechny, vítám vás od dnešního videa. Dneska jsem si pro vás připravil určitý téma, který si myslím, že bude zase pro vás užitečný, a tím je meditace. O meditaci jsem mluvil už několikrát a v rámci dnešního videa se chci povědět o tom, jakým způsobem nám z určitýho vědeckého nebo logického úhlu pohledu meditace může pomoct, a chci vám předat určitý tipy, které vám pomůžou při začátcích s meditací a které vám pomůžou vaši meditaci posunul na další level, když to řeknu takhle. Protože jsou určitý dva typy lidí. Jeden typ lidí by se měl naučit trochu víc přemýšlet, když to takhle řeknu. A druhý typ lidí by se měl naučit trošku méně přemýšlet, protože nedostatečný uvažování vede k utrpení a zase nadbytečný uvažování vede taky k utrpení, protože dneska ráno jsem poslouchal Alana Watse a ten řekl krásnou větu, že věci nejsou složité, jo? Že věci, které se nám v životě dějou, že nejsou složitý. Že je složitý jenom ty věci vyjádřit našimi myšlenkami. On to vysvětloval na květině, že pokud se budeme snažit popsat slovy, jak roste kytka, je to složitý, ale pro přírodu je to jednoduchý proces. Jo? Nebo pro život, pro vesmír. A v rámci tohoto videa se tedy vrhneme na to, jakým způsobem nám meditace může pomoct. Předtím, než se teda dostaneme k samotné meditaci, tak je dobrý zmínit něco o mozkových vlnách. Dá se říct, že náš mozek pracuje v určitých mozkových vlnách. Když se narodíme, tak náš mozek pracuje v delta vlnách. Takže od narození do 2 let, náš mozek pracuje v delta vlnách. U dospělého člověka se delta vlny projevují hlavně ve spánku. Takže když spíme, máme hluboký spánek, náš mozek pracuje v delta vlnách. To je vlastně situace, kdy nefunguje naše analytická mysl a v tento moment funguje pouze podvědomí. Takže máme sny a určitým způsobem prožíváme tady tu realitu v těch delta vlnách. A u dětí to znamená, že když máme 2leté dítě, takže nasává všechno jako houba. Všechny informace, jo? Že všechno jde do podvědomí, protože ta analytická mysl ještě není vyvinutá. Potom, když dítě roste dál, tak samozřejmě jeho mozek začíná pracovat v trochu jiných vlnách, a to jsou theta vlny. Tady ty theta vlny, ty jsou od nějakých, dejme tomu, od 2 do 5 let. Je v tomto věku velmi kritický, jak dítěti mluvíme, protože, jak jsem řekl, nemá ta jeho analytická mysl ještě není dostatečně vyvinutá. Takže když dítěti řekneš nějakou kravinu, nebo řekneš mu nějaký určitý přesvědčení, tak dítě to automaticky vezme, proto je velmi důležitý, jak s dětma mluvíme. Takže když mu řekneš, že je hloupý, jo, že seš hloupá nebo seš hloupej, tak dítě si to většinou vezme a myslí si, že je hloupej, třeba když to řeknu úplně jednoduše. Jo, samozřejmě asi nestačí to udělat jednou, ale když se takovýhle věci dějou půlku jeho dětství, tak samozřejmě to velmi snadno přijme nějaký takovýhle přesvědčení. Co dál? Dál, když teda jako děti u nás vlastně, ještě musím říct, že u nás u dospělých se theta vlny vyskytují hlavně ve stavu nějakého polospánku, polovědomí. Takže můžou to být stavy lucidních snů, nebo lidi, co dělají hypnózu, využívají to, že vlastně naše tělo dostanou do těch určitých theta vln náš mozek a pak snadno dokážeme přijímat ty informace, že jdou snadno do našeho podvědomí, protože ta analytická mysl je velmi stíšená a nehodnotí ty informace, které tam přicházejí, takže tohle využívají hlavně při hypnozách. Po theta vlnách máme tady další vlny a ty jsou alfa. Ty se vyvíjí třeba kolem nějakého 8. roku života, když dítě, dá se říct, že jeho vnitřní svět je stejně tak reálný nebo velmi podobný té realitě, takže dítě je hodně ve fantaziích a dokáže si hrát prostě půl dne na nějakou hru a nedělá mu to žádný problém. A to jsou určitý alfa vlny. Když zavřeme naše oči, tak vypneme 80% podnětů, které vycházejí z našeho prostředí pomocí zraku, a náš mozek automaticky díky tomu se sklidní, zrelaxujeme se a už náš mozek začínáme přepínat do vln alfa. Jo, dá se říct, že do vln alfa se přepneme během dne několikrát, když třeba slyšíme nějakou zajímavou informaci nebo dostaneme se do nějakého kreativního stavu, jako třeba umělci začne malovat a dostane se do té flow, tak jsme právě že v alfa vlnách, což je pro nás výhodný. Další potom vlny, které máme mozkový, jsou beta vlny. Dá se říct, že beta vlny se dějí do nižších, středních a vysokých. Dá se říct, že je to naše bdělá pozornost, náš normální stav, a během tohoto stavu
dá se říct, že ty vyšší beta vlny nejsou pro nás zdraví, jsou škodliví, když se to řekne z dlouhodobého hlediska. Střední beta vlny, ty si můžeme představit, že když koukáte třeba na tohle video nebo čtete nějakou knihu, tak váš mozek pravděpodobně pracuje ve středních beta vlnách. A vyšší beta vlny, to jsou stresové situace, když náš mozek jakoby hrozně přemýšlí a něco nás hodně stresuje. Což z krátkodobého hlediska, když utíkáme před predátorem nebo bojujeme o přežití, je super, ale když se to samozřejmě takhle, náš mozek pracuje tady v tom stavu po delší dobu, tak se vyplavují stresové hormony, jako je kortizol a různý ketochlaminy. A díky tomu naše tělo nefunguje tak, jak má. Když jsme neustále ve stresu, neustále bojem o přežití, tak naše tělo nemůže prosperovat. Takže meditace, proč to vlastně celý říkám, jinak tady ty informace jsou z knihy Zbavte se zvyku být sami sebou od doktora Joe Dispenzy. A proč to říkám, tady ty všechny mozkové vlny? Říkám to z toho důvodu, že meditace nám právě pomůže dostat se z těch stresujících vysokých beta vln do vln alfa, theta až třeba i delta. Což je pro nás výhodný, díky tomu můžeme si to představit, že když máme třeba kytaru, já nejsem tam muzikant, a když máte kytaru a máte rozladěné struny, tak víte, že ta hudba, která z toho vychází, není nic moc. A meditace nám právě umožní naladit ty struny, aby jsme dokázali hrát líp ten život, když to řeknu jednoduše. Což je jeden z prvních důvodů, proč je meditace pro nás výhodná, že omezíme ten stres, omezíme ty stresové hormony a díky tomu můžeme myslet jasně, protože jsme ve stresu, jsme chamtiví, nedokážeme myslet jasně a jsme prostě horší bytosti, jo? Jsme na ostatní lidi horší a nedokážeme efektivně řešit problémy. A meditace nám právě že umožní dostat se tady z těch škodlivých vysokých beta vln do vln alfa třeba. Takže díky tomu jsme pak kreativnější, díky tomu nám proudí inspirace, díky tomu prostě k nám život líp promlouvá. Takže to je jeden z prvních důvodů, proč je meditace užitečná. Další takový logický důvod, proč nám meditace pomůže, je, že máme podvědomou mysl. Podvědomá mysl vlastně diktuje, jakým způsobem funguje náš život. Jo, to, co my teďka máme v životě, je to, kým jsme, je vlastně výsledkem našeho programování od dětství a je to vlastně výsledek naší podvědomé mysli. Protože naše podvědomá mysl tvoří až 95%, oproti naší vědomí, která tvoří pouze 5%. A když se ještě nejsme vědomí, že máme vědomou mysl, když ještě vlastně nevědomně myslíme, když nevědomně myslíme nevědomně, tak tím pádem vlastně jdeme neustále na autopilota. Moc neovlivňujeme změny v našem životě. Něco se nám stane a my díky tomu myslíme. A proč to teda říkám? Díky meditaci si uvědomíme tady to určitý programování a díky meditaci si uvědomíme ty příběhy, které si říkáme a když si něčeho jsme vědomí, tak už je to vlastně, už to není podvědomí. A když si něčeho jsme vědomí, tak to můžeme změnit. To znamená, že když si začneme uvědomovat díky meditaci, že například skončí meditace a my si uvědomíme, jak jsme předtím mysleli, tak řekneme, aha, tady už ten příběh nechci dál podporovat. Jo? Vlastně podvědomá mysl, to jsou většinou myšlenky, které si říkáme neustále, které jsou automatické, že už na ně ani nepřemýšlíme. Jo? A my, když skončí meditace, tak si můžeme vytvářet nový příběh. Můžeme si říct, dá se, že máme vždycky pravdu, že můžeme se vytvořit novou pravdu v našem životě. Jo? Takže to je velmi užitečná věc. Pojďme si tady říct nějaký určitý tipy, které nám pomůžou posunout meditaci na další level. Pokud samozřejmě nevíte vůbec, jak meditovat, tak si můžete podívat na moje video ohledně návodu, jak začít meditovat, nebo návodu na snadnou meditaci, který jsem natočil kdysi. Úplně v jednoduchosti, pokud na to nechcete koukat, což chápu, tak prostě si pohodlně seďte, měli byste mít rovnou vaši páteř a nemusíte z toho dělat žádnou vidu, prostě sedíte a snažíte se nemyslet na nic, nebo snažíte se neupnout na vaše myšlenky, jo? Protože vaše mysl je nastavená tak, aby furt myslela, takže ono nejde moc nemyslet na nic, jo? Vlastně to je pointa meditace, že vlastně děláš něco, co nejde. Se snaží vypnout mysl. Dá se říct, že to jde, ale třeba na 2 sekundy, což je vlastně ten určitý tip, že meditace není o tom, že nemyslíš, ale meditace je o tom, že se snažíš zvětšovat ten prostor mezi myšlenkama, že se snažíš soustředit na to nic mezi těma myšlenkama, když to řeknu takhle. Jak říkám, naši mysl nedokážeme moc vypnout, je to něco, jako kdybychom se snažili spálit oheň, jo? Nebo kousnout si vlastní zub, pokud se to nějak nevylomíme. Jo? Takže pointa tady toho triku je v tom, že je velmi obtížný sedět pro spoustu lidí a 15 minut třeba se snažit meditovat. A tady ten tip je pro vás výhodný, když máte třeba velmi těžký období,
můžete zažít nějakou traumatickou situaci, nebo cokoliv, nějakou prostě třeba nějaký problém, který nedokážete řešit. Můžete prostě řešit nějaký problém, třeba že vám někdo umřel, nebo něco prostě, co nemůžete ovlivnit, jo. Takže je to taková neřešitelná situace, za kterou se vlastně musíte jenom vyrovnat, ale nemůžete se s ní vyrovnat, protože na ní musíte jenom stále přemýšlet. A tady v ten moment vlastně vaše mysl vytváří obrovské utrpení, protože vlastně nemůžete přestat myslet na tu věc, která vás hrozně trápí. Tak tady v ten moment, co vy můžete udělat, že budete meditovat s tím, že vám stačí prostě zažít prostě jednu nebo dvě sekundy určitýho míru. Jo, a mír zažijete v ten moment, když nebudete myslet na nic, což se vám podaří třeba na dvě sekundy. A trik je v tom, že když si takhle půjdeš do meditace s tím, že OK, nebudu z toho dělat žádnou vědu, jediné, co chci, že prostě na dvě sekundy nebo na sekundu se budu snažit nemyslet na nic. Takže si sednu, jo, zrelaxuju a teď se budu snažit třeba nadechnu se, vydechnu a budu se prostě na jednu sekundu snažit, dá se říct, podařit do toho stavu míru. A když ty tohle zjistíš, tak zjistíš, že ti to uklidňuje velmi, jo? Že dokážeš tu jednu sekundu a pak samozřejmě přijde nějaká myšlenka a zjistíš, že díky tady tomu triku dokážeš meditovat třeba 20 minut velmi snadno. Jakmile by se snažil z 15 minut sedět a meditovat, třeba je to velmi těžký. A jakmile se budeš snažit jenom vytvořit pár sekund, jednu sekundu třeba míru, pak zase jednu sekundu míru a třeba se ti to povede 5x za minutu, tak dejme tomu, že až 5 sekund absolutního míru za minutu, tak když budeš sedět 15 minut, tak 5x 15, teďka počítejte, já to radši ani neřeknu, kolik to je, tak díky tomu se může tvoje meditace posunout snadno na další level. Takže tady tu metodu vyzkoušej, nemusíš se ani nastavit budík, můžeš si schválně nastavit stopky a zjistíš, jak dlouho v meditaci vydržíš, když budeš používat tady tu metodu. Takže si jenom sedni, snaž se zrelaxovat a snaž se vytvořit jednu či dvě sekundy absolutního míru. Absolutní pozornosti bez žádných myšlenek, prostě něco myslíš. Zase se snaž alespoň jednu sekundu bez myšlenky. Jo? A když budeš mít období, když tě fakt něco bude hodně trápit, tak tady to metoda ti může velmi pomoct. Když budeš prostě posedle nějakým problémem. Jo? Takže vyzkoušej a dej mi vědět, jak dlouho jsi meditoval do komentáře díky tady té metodě. Druhým typem je využití binaurálních beatů, o kterých už jsem mluvil v jednom předešlém videu. Funguje to na principu, že si vezmeme sluchátka, jinak by to fungovat nemělo, a do jednoho ucha se nám pustí jedna určitá frekvence, jeden určitý zvuk a do druhého ucha druhý určitý zvuk. A je tam určitý rozdíl mezi těma frekvencema, když to řeknu. A náš mozek se bude snažit ten rozdíl srovnat. Jo, takže by to mělo vytvořit určitou třetí frekvenci nebo neutrální frekvenci v našem mozku. A podle toho, jaký si pouštíme binaurální beaty, tak podle toho se tam vytvoří frekvence. Takže my si vlastně můžeme využít ty mozkové vlny, o kterých jsme mluvili ze začátku, a můžeme si pustit třeba vlny alfa a náš mozek by se měl dostat do stavu alfa podle tady té teorie. Nebo si můžeme pustit třeba binaurální beaty o delta frekvenci a možná můžeme mít snažší usnout. Jo. A takovým stavem se můžeme dostat do meditativního stavu snadno. Já osobně mám docela rád binaurální beaty, myslím, že nejlepší je tohle využít, když chcete zažít třeba nějakou větší meditaci, chcete meditovat třeba hodinu, jo? Což může být pro někoho jako, že hrozně šílený hodinu meditovat, ale já to využívám tak, že si zapnu binaurální beaty, najdu si na YouTube třeba theta frekvence, tam mě přijde jako nejlepší na tohle, abych se dostal do toho určitého podvědomí, když to řeknu takhle, a poslouchám třeba hodinu binaurální beaty o tady ty frekvenci. A potom třeba další ještě půl hodinu, když ještě poslouchám tady ty, tak si třeba vizualizuju, co chci. Jo? Představuju si určitý věci, které chci zažít v životě a to si myslím, že se vám může určitým způsobem líbit. Takže to vyzkoušejte, puste si binaurální beaty o třeba theta frekvenci a zkuste u toho meditovat. A uvidíte, že vám to může vám to přijít, pro některý z vás může být snadnější, že se dostat do takového meditativního stavu. Třetí tip. Třetím typem je nebuď na sebe tvrdý. Dá se říct, že každá meditace je úspěšná meditace. Jo? Nemělo by to být tak, že každá meditace nebude úžasná. Někdy prostě si sedneš a nebude ti vypnout tvoji hlavu ani na sekundu. Prostě budeš mít pocit, že jsi proseděl 20 minut úplně k ničemu nebo 15 minut. Ale takhle bys to brát neměl, alespoň si tím trénuješ určitým způsobem disciplínu a já se na to dívám jako na čištění zubů. Jo? Prostě jaký bys si měl každý den čistit zuby. A taky neříkáš, že dneska mě čištění zubů nebavilo a nebičuj se za to. Tak stejně tak by ses neměl bičovat za tu meditaci, že se ti to nepodařilo. Jo? A stejně tak jako je důležitý si čistit naše zuby, tak je důležitý si čistit naši mysl. Jo? Takže takovýhle stavem se na to dívej, prostě je to důležitý, dělám to a díky tomu, jak jsem řekl, si trénuješ disciplínu. A vytvořit si nový zvyk trvá 21 dní, se říká, takže vydrž to 21 dní a pak už bude pro tebe meditace snadná a součástí tvýho života.
Takže buď na sebe milý a ber to, že každá meditace je dobrá meditace. Posledním určitým tipem je využij po meditaci, jakmile ti skončí meditace, tak můžeš využít vizualizaci, můžeš si třeba, já si docela rád představuju, mám třeba 20 minut meditace a pak si třeba 10 minut představuju to, co chci žít, jak se u toho cítím, snažím se vytvořit ten pocit, jako že už mám tu věc, po který toužím. A to ti může pomoct. A další věc, co doporučuji, jsou určitý afirmace. Takže ty, jak jsem řekl, máš třeba těžký období, zamedituješ si a cítíš se líp. A tvůj mozek zažil určitý restart, takže už tam neběží ten negativní příběh, který tam byl předtím. A tvým úkolem je teďka, abys nenechal rozběhnout zase ten negativní příběh, protože jak jsem řekl, můžeš zažívat nějakou situaci, která ti nedá přemýšlet. A když na ní teda nedokážeš nemyslet, tak alespoň na ní myslí takovým způsobem, který je hodnotnější. Takže začni si vytvářet buď nový příběh, takže začni říkat nový příběh o tomhle, o té situaci, o tvém životě, třeba o sobě. A můžeš využít i afirmace, můžeš říkat třeba, že všechno pro mě vždycky funguje. Jo, co se má stát, to se stane, jo. Můžeš si říkat třeba, mám se rád, prostě přijímám se takový, jaký jsem. Prostě jakýkoliv pozitivní afirmace, který se ti líbí, který ti pomůžu. A díky tomu vytváříš nový příběh, jo. A to ti pomůže zastavit to kolo té nenávisti a utrpení v té hlavě. Takže po meditaci doporučuji využít vizualizaci a doporučuji, aby si začal říkat hezký věci, aby se cítil líp. Když budeš myslet na dobré věci, budeš se cítit dobře. Takže využij po meditaci vlastně tady ten tip. Takže to je v rámci dnešního videa všechno. Myslím si, že to video už bude hrozně dlouhý, tak doufám, že to sestříhám do nějaký rozumný dílky. Pokud se vám moje videa líbí, budu rád, když mi tam narvete odběr, protože pak budu mít důvod točit dál, protože už se mi nechce nic pak budu mít důvod točit dál. A narvete mi tam palec, přejte se mi na Instagramu, na Facebooku, napište mi tam komentář, jaký jsou vaše tipy ohledně meditace, jak dlouho meditujete, a třeba vaše nějaké dobré zkušenosti a budu se na vás těšit u dalšího videa, moji přátelé. Takže mám vás rád a hotovo.